Protože ne každý rodič má babičku či dědečka na hlídání a protože 2 měsíce prázdnin jsou dlouhá doba, vznikl ve Velkých Pavlovicích projekt příměstských táborů s názvem Příroda volá, slyšíš? Příměstské tábory na ekocentru Trkmanka. Podmět ke jejich organizaci podala místní akční skupina Hustopecko, která vypsala dotační projekt podpořený Ministerstvem práce a sociálních věcí. Program tak podporuje zaměstnané rodiče. Byl vypsán dotační projekt, kde bylo možnost získat nějaké prostředky. A jako centrum Trkmanka to zkusilo, podařilo se sehnat vlastně 1 000 000 korun na 3 roky, takže vlastně letos už 2. rokem pořádáme příměstské tábory za takzvané dotované ceny. To znamená, že rodiče u nás mají děti, můžou bez starostí do práce a děti tady potom mají zajímavý program a jenom za dotovanou cenu, kdy vlastně si rodiče hradí náklady na vlastně celodenní stravu, což je svačina, oběd, svačina a pitný režim. Každé ráno se mezi 6:30 a 8:00 děti schází a poté začínají různé programy. My jsme je zastihli v týdnu, ve kterém se věnovali Africe. Tady za námi zrovna třeba vidíte, že si děti připravují trička vlastně se světadílem Afrika, aby mohli mít za první jakoby dárek a za druhý byli, jak se řekne, i trošku označení, když potom někam vyrazí ven v těch žlutých tričkách, tak jsou lehce poznatelní. Tento týden třeba máme dokonce 5 skupinek příměstských táborů, z toho 3 jsou vlastně mateřinky, mateřské školy a 2 jsou základní školy. Některý ten turnus je 15členný, některý je 22členný. Těch vlastně základních škol jdeme do maxima do 25 dětí, protože na každý máme 2 lektory. U těch mateřinek je stav ideál kolem 15, tak aby ty lektorky se dětem mohly jakoby individuálně věnovat a většinou i při tom nějakém tvoření je potřeba opravdu ta individualita, takže menší skupinky, ale raději víc. Od rána zhruba do 4 hodin tak děti mohou díky ekocentru prožít zábavný den. A jak to vlastně hodnotí ti nejdůležitější? Zatím jsem tu 2 dny a už je to dobrý. A co tady všechno děláte? Hrajeme hry, například fotbal. A co vyrábíš právě teď? Na tričko si dělám Afriku. Co vás tady nejvíc baví dělat? Když si hrajeme a něco tvoříme. To samé. Když hrajeme fotbal, něco tvoříme. Co tě nejvíc bavilo dělat zatím? No, jak si hrajeme s kostkama. Navíc je to hodně super a mám to i kamarády ze školky. A co společně děláte? Jak trávíte čas? Třeba to tvořím a jsme někdy na zahradě. My si tady hrajeme a děláme dout a ten je zavázaný novej. A jak se vám tu na táboře líbí, holky? Dobře. A ten dout můžete také někdy, když z toho budeme ten dout dělat, tak můžete přijít a ukastovat ho. Jo, zveš všechny? Ano. Tak děkujem. Ten dout je vzácný, tak paní učitelka ho chceme dát, protože oni jsou tak krásné. Je to nejlepší tábor. Hodně se mi to tady líbí, protože tady máme hodně aktivit. Máme tady Bezva kolektiv a je tady hodně dobrých lidí. A Bezva paní učitelky. Už jsme se dozvěděli, že zdejší paní učitelky jsou nejen krásné, ale také, že jsou Bezva. Zeptali jsme se, jaké další vlastnosti by lektoři měli mít. Lektory vlastně si vybíráme, dáváme přednost vlastně buď to studentům pedagogicky zaměřených škol, ať středních nebo vysokých. Někteří lektoři k nám už chodí roky a většinou upřednostňuje ty, co mají opravdu vztah k dětem. Hlavním cílem projektu je podpořit zaměstnanost v regionu, ulehčit sladění pracovního a rodinného života zaměstnaným rodičům a pečujícím osobám tak, aby se mohli plně věnovat pracovním povinnostem a nemuseli se obávat o bezpečí svých dětí, případně ztráty zaměstnání. Ekocentrum zajišťuje pro děti aktivní program a péči v průběhu dne a večery tak mohou děti trávit v rodinném kruhu. Nosnou linií příměstských táborů je rozvoj vztahu a přístupu k přírodě, tvořivé dílničky a řemesla, sportovní pohybové aktivity, aktivní pohyb v přírodě s důrazem na prožitek.